No Aputa. Tak koukej na Aputu na židličku. Hele. Poznej přírodu s Torkem, teď brzy na Jim. Hraj si s námi. Tak nic, tak já půjdu pro to strašidlo. Ahoj. Podívej. Tak buď hodná. Je tam autíčko? Řekneš mi, jakou... Kolik je tam autíček? Dozvíš se to? Kolik je tam autíček? Jedno. Kdo mě dohodce je stále co dělat. Má ráda, když na kolem sebe jsou přátelé. Děkuji ti, Dorotko, ty dobře víš, jak přivítat svoje návštěvníky. A vy byste se mohli přidat. Co to děláš? Protože nerada tancuje jenom sama. Či nesmíš mi ovladat? Každý den na Jim. Tam je na gauči, prosím. Hraj si s námi. Odpověď. Či nesmí ovladat? Tak už víš, jakou má barvu. Prosím. Je fialové. Nesmí to ovladat. Ahoj. Tancuj. Jim Jam. Já nevím. Či nesmíš mi ten ovladač? Jim uvádí Tork. skřítek Tork. Dej mi pro ten ovladač. Divididududida. Top, top, dividididuda. Laladadida. Yaraladida. Laladididididididida. Top, top, dadadadadida. Unucování. Papapi. Je překrásný večer a Tork, baterka a Nešaj na to. Babička se bude zlobit. Nějaký babičku. Babička se bude na to zlobit. Ne. Ne, Vanis, přestaň. Dost. Kam leze?